Milé faninky, milí fanoušci, ráda bych vám jménem fotbalového klubu poděkovala za vaši neutuchající podporu, za úžasné a skvělé návštěvy tady pod Lízátky a chtěla bych vám popřát krásný advent, šťastné a pohodové Vánoce a do roku 2024 vám přeju samé vítězné zápasy, přeju vám, aby se vám vyhýbala zranění a taky vám přeju trošku toho sportovního štěstíčka. Hradec!